Hlavní otázka je řídit stát jako firmu. Bylo by dobré ale předeslat, že firma, pokud se já za sebe nepletu, je soukromá organizace s primárním cílem tvorby zisku a stát naproti tomu je institucí, zase opět primárně zaměřenou na správu věcí veřejných, kde zisk není často na prvním místě. Jak tedy chápat výrok, že stát lze řídit jako firmu, nebo že stát je možné řídit jako firmu? Nebo dokonce nutné. Nemám-li to dělat špatně. Tak, tady jsme u toho vyjasnění pojmů, protože jak stát, tak firma je sociální systém. Asi mé mnoho podnikatelů, anebo dokonce manažerů je ochotný tohle přijmout, ale je to tak. Protože jakékoliv uspořádání jedinců musí respektovat nějaké přírodní zákonitosti a podle toho to funguje dobře, anebo hůře, anebo vůbec ne. Takže myslet si, že mě v rámci státu díky jiné mocenské struktuře, než je v podniku, projdou zhovadilosti, kde v rámci podniku mě záhy potrestá trh, v rámci státu tahle ta přirozená zpětná vazba není. A já, když říkám stát řídit jako firmu, tak je nutný rozlišit firmu jako nápis nad dveřmi a ten přenesený význam, že to je vlastně podnik. Takže z tohoto hlediska samozřejmě řídit stát jako firmu, ano, jako systém, kde fungují nějaké zákonitosti, kde je nějaký vstupy, výstupy, produkt, nástroje řízení a servisní útvary a podobně, ale ne, že stát bude podnikat. To víme, že není zrovna nejšťastnější řešení a prakticky rezorty, s kterými je problém v rámci státu, kde to drží pevně v rukou, zdravotnictví, školství a tak dále, je ten nejhůře fungující systém v porovnání s privátním sektorem. Takže z tohoto důvodu já tu tezi nebo to tvrzení, že je nutný stát řídit jako firmu, podporuju, protože to znamená akcentovat kvalifikovaný přístup k řízení, ty, které fungují v privátní sféře, a nepřipustit politikaření nebo řeknu primárně politické motivy, které reálně nemůžou fungovat. Takže znovu zdůrazňuju, stát jako firmu, ano, jako podnik, nikoliv. Je to mnohem složitější, protože zatímco ve firmě mám jednak zpětnou vazbu přirozenou, kterou mi dává trh, a za druhý určitou mocenskou výhodu díky tomu vlastnictví, která umožňuje lépe prosadit nepříliš populární, nicméně správná opatření a postupy. V případě státu je to mnohem horší, protože ta přirozená zpětná vazba nejsou volby. Čili to, jak voliči jednou za 4 roky odpoví na to vládnutí, je víceméně hypotetická, nebo jak bych to nazval, zkrátka to nefunguje. Jo? Pokud má volební právo každý a zúčastní se voleb, rozhodně to není kvalifikovaná odpověď na to, jak by ten systém stát, řízený jako firma, měl fungovat.
Nicméně v případě velké kvantity i nekvalifikovaných jedinců může dojít k tomu, že nakonec ten názor vyjádřený ve volbách je ten nejlepší, který můžeme najít, protože ta nedostatečná kvalifikace, řekněme, díky té kvantitě dává alespoň to nejméně špatné řešení, jak říká Churchill, že demokracie je ten nejméně špatný způsob vlády. Teď je tady ovšem otázka toho, že ti, kteří volají po demokracii, tak tu demokracii mnohdy pojímají v tom smyslu, pokud je to v souladu s mým názorem, tak to je demokratické rozhodnutí. Pokud zvítězí ta větší polovina těch, kteří mají jiný názor, tak je to šovinismus, já nevím, cokoliv dalšího. Řekl bych, že to rozdělení společnosti, takřka nesmířitelné, které třeba tady nastalo ve vztahu prezidentovi a k jeho volbě přímé, tak se teď naplno projevilo a ještě bude projevovat ve Spojených státech. Protože tam je ta situace naprosto totožná principiálně. Jo. Takže tolik snad k tomu vysvětlení, že ten stát musí do značné míry fungovat podle těch zákonitostí, které známe z podniků, ale s tím, jak znovu zdůrazňuju, že nesmí podnikat v tom smyslu ekonomickém. Dovolím si kritizovat naprosto, já bych řekl, zrůdný nebo nesprávný názor, že podnik, teď nemyslím stát, ale podniky skutečně, je instituce za účelem dosažení zisku. Představte si, že za vámi přijdu, řeknu dobrý den, já jsem ten a ten podnikatel a jsem tady u vás, abych dosáhl co největšího zisku. Co mi asi na to odpovíte? Takže já, a mám s tím poměrně velkou zkušenost, více než 20 letou, jsem firmu vždycky stavěl jako něco, co produkuje nějaký užitek prodejnej, za který mě okolní společnost tu užitečnost ocení formou financí. Ale s tím, že ta užitá hodnota je na místě prvním a ty peníze na místě druhém jako nástroj, nikoliv cíl, což bohužel většina nejen podnikatelů, ale i politiků nechápe v tomhletom módu. A zatímco já našim zaměstnancům říkám, ano, peníze jsou neskutečně důležitý, je to geniální vynález, protože bez něj nevím, jak bychom měnili kolejnice za vajíčka nebo dlažební kostky za rohlíky a podobně. To prostě by se zhroutila ta ekonomika a dělba práce, kdyby tu nebyl ten všeobecný finanční ekvivalent, ale musím ho furt chápat jako ten nástroj, protože těch peněz, nebo v současné době už to jsou jen číslice na účtech, že se nikdo nemají. Jo, to je virtuální faktor. Znovu říkám, neskutečně důležitý, ale podstatná je ta užitná hodnota, kterou to produkuje, ten konkrétní užitek. A my se čím dál víc dostáváme díky tomu zbožštění peněz do situace neúcty k tvůrcům té užitné hodnoty, což by šlo nazvat jako neúcta k poctivé práci. A podle toho taky vypadá. Pokud ta společnost a za těch 20 let se jí podařilo tuto filozofii přijmout, tak se nemůžeme divit, že nemáme řemeslníky, že nemáme dostatek zdravotních sester, že nemáme lékaře a tak dále, protože z toho pohledu peníze na prvním místě existuje samozřejmě mnohem atraktivnějších zaměstnání a povolání, kde tomu
všeobecnému mýtu se dorovnám lépe. A bohužel, tohleto vede k poměrně značným deformacím té společnosti. Jo? Takže já se vrátím k tomu, až přestaneme, a ono to v zákoně z roku 92, a nevím, jak se jmenuje přesně, je, myslím hned druhý nebo třetí paragraf, že podnik je organizace vytvořená nebo založená za účelem dosažení zisku, tak to nikdy do té správné proporce nenarovnáme. A teď je tady ta otázka, jak systém podnik nebo systém stát nebo jiná veřejná instituce zorganizovat. V podstatě ta složitost v současné době je taková, že vzniklá komplexita neboli komplikovanost té struktury vede k tomu, že přestává být ředitelnou. A tomu se říká entropie, že si to dělá, co chce, náhle, nečekaně a podobně. Tím důkazem může být finanční krize z let 2007-2008, následovaná ekonomickou nebo hospodářskou krizi. Tam se prokázalo, jak ty peníze jsou důležitý pro to, aby fungovala reálná ekonomika. A teď jde o to, jak tu neovladatelnost nebo neřiditelnost, ztrátu kontroly nad systémem, jak ji řešit. Existují podle těch gramotných ekonomů v podstatě dva postupy. Ten první je postaven na decentralizaci, kvalifikovaném přístupu nebo vědě, ale nejenom tedy v tom technickém nebo technologickém slova smyslu, ale ve smyslu řízení společnosti, aby to bylo tedy řízení vědecky podložené nebo gramotné, vycházející z reality fungování toho sociálního systému, a zdravá konkurence, což neznamená boj, ale soupeření. Řekl bych dokonce přátelské soupeření. Jo? Nemůže to být snaha o vzájemnou likvidaci, která se samozřejmě vyskytuje, ale která stojí obrovský náklady na obou stranách a ty výnosy bývají dost pochybný. Čili dá se říct, že ve chvíli, kdy podnik s podnikem začne bojovat, stejně tak jako stát se státem, kdy začne bojovat, tak ty náklady jsou zřetelně vyšší než výnosy, pokud nedojde k nějakému totálnímu podmanění protivníka a jeho porážce na hlavu, i když i tam si víceméně vyrobím časovanou bombu a je rozhodně lepší si z něj udělat spojence než protivníka nebo poraženého protivníka. Čili to máme jeden způsob nápravy toho chaosu, který vzniká. Jo? Tedy znovu zdůrazňuju. Vědecký přístup, konkurence a to, co zdůrazním nejvíc, decentralizace. To znamená maximum rozhodovacích procesů spustit tam, kde se věci skutečně odehrávají, tam, aby byli lidé kompetentní a řešili to přímo na místě, nikoli podle nějakých nesmyslných direktiv od zeleného stolu, ať už v Praze nebo v Bruselu. To řízení na té úrovni státu nebo evropského společenství, to už by mělo být vrcholně strategické a ne tam různýma směrnicema a direktivama řešit prkotiny, protože to nejde, to prostě nemůže v takhle členitým systému fungovat. Jak vidíme všude kolem nás, bohužel i v České republice, tak nápravu té entropie se ta vládnoucí decize snaží dosáhnout naprosto beznadějným postupem centralizace, regulace, přerozdělování.
ta regulace administrativní. Samozřejmě, že nebezpečí tohoto nefunkčního přístupu, jehož následky v podstatě můžeme vidět třeba v Severní Koreji, tak jsou časem pro společnost katastrofální, protože to přeregulování vede k tomu, že lidi ztratí, nebo celý ten systém ztratí vnitřní dynamiku. Protože lidi, kteří jsou neustále nějakým způsobem dirigováni, usměrňováni a dokonce pod hrozbou sankcí hnání těmi tunely nebo ohradami, které vymysleli nějaký fanatici, který můžeme nazvat sociálním inženýrstvím nebo něco takového, tak ztratějí to nejcennější lidský, ten nejcennější lidský kapitál, to znamená iniciativu. Stanou se z nich kolečka ve stroji, které jsou pasivní, je nutné, aby s nimi někdo pohyboval. V podstatě to znamená degeneraci společnosti. Takže totéž platí pro podniky. My vidíme, zejména u těch nadnárodních společností, že ten trend, který mají státy, tak mají i ty nadnárodní společnosti, co znamená všechno dirigovat z centra, všechno opírat o administrativu, všechno přepočítávat na peníze. Pochopitelně takovýhle systém, ač zdánlivě dokonalej, směřuje k tomu, s čím máme přece úžasnou zkušenost, a to bylo plánovité řízení národního hospodářství. Jo? Čili netýká se to pouze ekonomiky, týká se to veškerého života společnosti, a ty snahy o regulaci neustále intenzivnější samozřejmě vidíme nejen v ekonomice, ale i v kultuře třeba nebo vůbec ve veřejném projevu a komunikaci, že se řada věcí tabuizuje, vytvářejí se nějaké falešné doktríny nebo mainstreamové názory, no a v té chvíli samozřejmě dochází ke ztrátě svobody a iniciativy, tvořivého prostoru a suverenity jednotlivců. Jo? Ta suverenita je strašlivě důležitá věc, je podmíněná svobodným prostředím. A když se podíváme na poslední spršku různých zákonů regulujících, ať už stravování ve školách, nebo kouření na veřejných prostranstvích, nebo EET, které je naprosto proargumentovatelné, protože k těm únikům skutečně dochází, to všichni víme, ale teď stojíme před otázkou kacířskou, já ji položím, když tedy díky té evidenci musí platit daně i malá prodejna na vsi nebo hospoda, která byla ekonomicky konkurenceschopná nebo obstála pouze díky tomu, že neplatila ty obrovské daně, které tady jsou, tak logicky ji to zahubí, pokud nenajde nějaký fígl, jak se tomu EET vyhnout. A výsledkem bude, že teda nemáme ani hospodu, ani daně. A máme navíc jednoho nezaměstnaného, který tam nějakým způsobem v rámci té šedé ekonomiky mohl fungovat. Takže tady jsme spíš u toho, jak by se stát měl zabývat tím, že bude do toho co nejméně zasahovat a co nejméně si bude dělat ze všech podniků i živnostníčků do jiné krávy. Takže nevím, jestli to dalo dostatečný obraz, co míním tím řídit stát jako firmu, protože já v rámci poměrně velké firmy s 3miliardovým obratem a 1000 zaměstnanci se spíš už musím chovat jako politik a státník, aby mě to fungovalo. Nemůžu vydávat nějaký nesmyslný direktivy, nemůžu tak říkajíc lidem hýbat rukama,
musím věřit, že tedy budou nějaká základní pravidla dodržovat a musím mít nějaký nepsaný toleranční meze, kdy to nebudem dodržovat úplně přesně. Musím mít nějakou radu starších na způsob vlády, kde tím parlamentem jsou všichni zaměstnanci. Není možné pokračovat v tom, že bude celou takhle velkou firmu řídit jeden člověk, hlava pomazaná, nebo i teda osvícený panovník. S tím nevystačím. A protože si troufnu tvrdit, že ta naše firma funguje dobře a uplatňuje tam ty principy, které fungují, decentralizace, participace a tak dále. Takže ve chvíli, a říkám, ten její primární cíl je být užitečný svému okolí, protože pak mě to okolí zaplatí. Je pravda, že v posledních letech díky působení legislativců a vládních složek a různých aktivistů mám nejen já, ale i všichni naši zaměstnanci čím dál tím menší chuť být tomu okolí užiteční skutečně a víceméně už se ten vztah, že to je něco víc, že ta firma nese společenskou odpovědnost, že teda na prvním místě musí být dobrým zaměstnavatelem, aby mohla být dobrým producentem pro blaho nebo ke spokojenosti zákazníků a že musí být taky nositelem nějakých mravních hodnot, tak pozvolna ta otázka toho, no to nechci nazvat lidamilnosti nebo filantropii, ale řekněme té spolu zodpovědnosti za to, jak funguje okolní společnost a snaha o její zlepšení, nám pozvolna začíná připadat, že víceméně děláme ty hloupí dobráky a já jsem už před 2 lety navrhl na základě určitých zkušeností se státní správou slogan nikoli neužiteční svému okolí, ale takzvaný přívětivý hroší svět, tedy na prvním místě jsou naši zaměstnanci, kteří ty hodnoty tvoří, takže by je měli také co nejvíc spotřebovávat a to donátorství neskutečné vůči okolí bychom měli skutečně pozvolna utlumovat na tu nejnutnější úroveň nebo na ty, řekněme, nejvíce prospěšné projekty a jinak si žít po svém, to znamená vnitřní emigraci. Já vám děkuji za vaši obsáhlou odpověď na otázku, co to vlastně znamená řídit stát jako firmu, jak takový pojem vnímat. Zároveň vám děkuji, že jste si dokázal položit otázky, které jsem měl na vás nachystané a zároveň si na ně hned odpovědět. Nicméně si dovolím pár bodům vrátit v trošku teda jiné podobě. Například firma zaměstnává zaměstnance a stát má občany. Stát je tvořen občany. Tam spatřuju dost zásadní rozdíl. Jak to nahlížíte vy? Principiálně je to totéž. Protože správná firma funguje v tom režimu, že zaměstnanci sdílejí její hodnoty, v té chvíli není potřeba nic prosazovat karabáčem. Je tam určitá výhoda té vlastnické nebo ekonomické zpětné vazby, že firma vytváří pracovní podmínky, lidi platí co nejlépe, co to jde, ale to není všechno, tam samozřejmě těch profitů a zpětných vazeb je spousta,
třeba včetně toho, že i dělníci chodí do hospody v monterkách s firemním znakem, protože to zvyšuje jejich statut, sociální status. Jo. Ten ta shodnost nebo podobnost je v tom, že také stát by se měl snažit o to, aby lidé sdíleli ty společné hodnoty, symbolizované třeba vlajkou, státní hymnou, státním znakem, symbolizovanou nebo symbolizované těmi správnými politiky a tak dále a tak dále. Ono se říká, že každý stát má takovou vládu, jakou si lidi zvolili nebo jakou si zaslouží. Co se s tím dá dělat? Já si myslím, že jediná cesta je zkvalitňovat populaci. Máme tady, a to si naprosto nezastírejme, skupiny lidí s rozdílnými geny. Ten systém pro některé funguje lépe, nebo respektive jsou schopní ho akceptovat nebo přijímat. Pro spoustu dalších lidí je ten systém natolik nepřijatelný, že na něm parazitují. A vadí mě jedna věc, tak jako zaměstnanec ve firmě musí nejprve dávat a pak teprve dostávat, což je podle mě naprosto, naprosto železná zákonitost, jinak to nejde. V případě státu je to poněkud odlišné. Natažená dlaň a tomu jest více dáno, kdo více křičí. To prostě nemůže fungovat dlouhodobě. Jo? To je zrůdný, je to parazitický, podpora nebo institucionalizovaná podpora nějakým způsobem handicapovaných jedinců se stává takřka náboženstvím, ale uvědomně si jednu věc, pokud ti zdatnější vyprodukují tolik, že zbývá na podporu těch méně zdatných nebo dokonce nemohoucích, je z čeho rozdávat. Pokud ten stát nebude primárně podporovat ty zdatné jedince a vytvářet, ale jeho hlavní úlohou bude scizování těm úspěšným a rozdávání těm méně úspěšným nebo dokonce nemohoucím nebo nechtějícím být úspěšnými, tak to časem narazí a celá ta společnost zdegeneruje. Protože nebude důvod k tomu, abych vynakládal svoje úsilí, dovednosti, iniciativu a nebyl za to odpovídajícím způsobem, abych na tom odpovídajícím způsobem celkově neprofitoval. Znovu říkám, nemám na mysli pouze peníze. Jo. Takže ta činnost řídit stát jako firmu podle mě vyžaduje podstatně vyšší míru mravnosti od těch lídrů, než tomu je v případě podniku. I když řekněme ta základní filozofie, že teda na prvním místě je člověk, ale člověk produktivní, by měla být v obou případech stejná. Jo. Já bych byl nerad nadšen z fašismu, nebo jak se tomu říká, když kritizuju nepatřičnou podporu neperspektivních jedinců, tak říká, já ty bys je likvidoval. Ne, to není pravda. Já pouze zvažuju tady za prvé míru té podpory, včetně třeba finančních nákladů, a za druhý dopady, kdy spousta lidí přijímá obchodní model,
Čím jsem potřebnější, tím lépe a více se budu mít. Což samozřejmě ve chvíli, kdyby takhle začali jednat všichni, tak nevím, kdo by ty hodnoty, které se pak přerozdělují, vytvářel. Jo? Takže možná je to trochu drsný názor, ale ten stát by měl podporovat ty zdatné v jejich počínání, ne jim házet klacky pod nohy a zatěžovat je třeba velkými daněmi a podobně. A teprve, když touto politikou dokáže vygenerovat blahobyt nebo nadhodnotu, tak bude mít zdroje na to, aby vyšel vstříc těm skutečně potřebným. Při řízení firmy počítám s tím, že dotyčný zaměstnanec se bude kooperovat nebo nebude, může odejít nebo ho vyhodím. Ale v případě řízení státu se s občanem musím kooperovat. Myslím si to tedy. Předpokládám, že jinak to není. Jak byste mi v tomto kontextu objasnil výrok řízení státu jako firmy? Takhle v zásadě platí, když se ti to tady nelíbí, běž za lepším, to platí v každém systému, dokonce i v rodině, s patřičnými následky, jak pro ten systém, tak pro toho jedince nebo skupinu jedinců. Takže to jde teďka, ano, nelíbí se ti. V Česku běž do Anglie nebo do Německa, ono je všude chleba o dvou kurkách, ale tu příležitost tady máš, anebo můžeš jít dokonce na Ukrajinu nebo do Vietnamu, i tam se dá nějakým jiným způsobem uplatnit. Jo. Já ten základní, řeknu, úhelný kámen vnímám tak, že správný kapitalista dbá v první řadě na blaho personálu a pokud to dělá správným způsobem, nikoli populistickým, ale v tom smyslu nejdříve musíš dávat a potom můžeš žádat, tak mu ten systém funguje. Protože prostě dávat zadarmo je poměrně dost nebezpečný nebo přinejmenším nejen ekonomicky, ale i psychologicky nesprávný, protože pokud nemusím takřka o nic usilovat, tak degeneruju. Jo? A já bych řekl, že tohle to se projevilo třeba u těch jižních států ve chvíli, kdy se tam politicky a v rozporu s ekonomickými zákony zavedlo euro, tak tam došlo k neskutečnému skoku z hlediska financí, evropské dotace k tomu a tak dále a ta silná měna. Takže tamnější obyvatelstvo, který má trochu, nebo řekl bych, dost odlišný životní styl, než řekněme tady ta centrální Evropa a víceméně bylo ochotno vyměnit nějaký větší blahobyt za životní pohodu, tedy měli blíže k nějakému, nebo mají dodnes k nějakému hedonismu, tak pochopitelně ve chvíli, kdy se otevřela štědrá ruka, tak se plně projevila tato jejich preference. No a výsledky všichni známe. Že jo? Tak tolikrát opakovaný Řecko, to ta silná měna de facto zlikvidovala. Jo? Nebo významně poškodila. Jo? Dřív byl ten stát chudej, lidi byli skromnější, žili spokojeně. A ve chvíli, kdy se tam navalilo bohatství, které bylo patrně do značné míry usměrněno do spotřeby a nikoliv do investic, tak došlo k poškození toho obyvatelstva, k jeho degeneraci. To je známý fakt, co se netrénuje, degeneruje. Že jo? Platí to o každém svalu, o mozku, platí to i o lidské společnosti, která nemusí o nic usilovat. Tam se tomu třeba v případě firmy říká krize vysokých plyšových koberců, když ten
blahobyt je nepřiměřený vynakládanému úsilí, taky se říká něco o pálení dobrého bydla, tak to je nejlepší cesta, jak může firma velmi rychle zdegenerovat a skončit. No. Takže stačí taková odpověď. Tady prostě ten základní, ale to jsme zase u toho vnímání podniku, protože ten podnik primárně musí být užitečný svým zaměstnancům a pak pochopitelně jako subsystém zákazníkům a tomu širšímu okolí. O státu to platí úplně stejně. Jo? Čili stát musí být řízený primárně v zájmu občanů, no a potom teda těmi svými nejrůznějšími subsystémy a třeba i kulturou nebo dalšíma statkama, když obohacuje ostatní státy nebo to okolí nebo globální svět, tak na tom pochopitelně zase profituje jak to okolí, tak ten stát. Jo. Takže tak v tomto smyslu já to asi myslím. My totiž tady máme pořád ten jednak ne zcela jednoznačný výklad toho pojmu firma, kterou já myslím spíš jako instituci, která má nějaký nápis, a je to jedno, jestli tam bude napsaný IBM nebo Tatra a nebo Česká republika, a pod tím názvem funguje nějaký sociální systém sestavený z jedinců, k jejichž prospěchu ten systém by měl fungovat co nejefektivněji, měl by korespondovat s úrovní kultury toho národa, nemám na mysli umění, ale kvalitu sociálních vztahů, to znamená vzájemných vztahů, ne domoví důchodců a sociální dávky a podobně, to tam nepatří, jo, v tom smyslu těch sociálních vazeb. No a pochopitelně, když jsou dobří jedinci na nějaké úrovni, tak jsou na nějaké úrovni ty sociální vazby nebo celá ta společenská infrastruktura a podle toho se uplatňují kladné nebo záporné synergické efekty, které pochopitelně vedou k tomu, buď že 1+1 je více než 2, anebo taky, že 1+1 je méně než 2. A já myslím, že ta synergie v rámci státu je pořád menší než 2. Jo? Čili řekněme, že tady vznikají spíš záporné synergie než synergie kladné. Podobně je to možná v podnicích některých, i když i tam je ten, jak bych ho nazval, prostě nemilosrdný arbitr v podobě ekonomiky nebo ekonomických finančních výsledků, který teda dá známku schování v tomhle tom kvantifikovatelným, v té kvantifikovatelné podobě, ano, dávám více než beru, to znamená, mám zisk. Ve chvíli, kdy se dlouhodobě, zdůrazňuju, dostanu do minusu, do ztráty, tak asi něco není v pořádku. Jo? Zdůrazňuju to slovo dlouhodobě, systematicky, když jdu v minusu, chci dotace a jiné podpůrné argumenty s tím, jak jsem důležitý, ale jsem neživota schopný. Jo? A u toho státu, i když je to asi trochu složitější otázka, zase vyplatí ta zadluženost nebo nevyplatí a tak dále, možná, že kdo si nepůjčuje, je hlupák a zločinec, když ty peníze jsou jenom čísla, ale přitom natolik lákavou pohonnou hmotou pro vytváření té užitné hodnoty, ať se jedná o dálnice nebo o cokoliv jiného, ale mě tam ten permanentní deficit státu signalizuje, že prostě něco tam asi není v pořádku. Když to je rok, dva, z nějakých důvodů podnik zrovna tak může naplánovat operativní ztrátu, protože si, že dojde k poklesu trhu a k cenové válce, tak si přeci nebudu malovat vzdušní zámky a nebudu žádat po firmě, aby měla zisk a zvětšovala odbyt. Jo?
Myslím si, že ten stát prostě tady v těch dimenzích musí uvažovat úplně stejně, protože jsme u toho známého, že teda když nemám ideu materiálně vyfutrovanou, tak nějak k ničemu. No, to je lásky a nebo nějakého charity nebo dalších věcí, toho se nikdo nenají. Na to musím vytvořit nějakou materiální základnu a pak teprve můžu stavět tyhle ty vyšší ideje a z něčeho je naplňovat, na něčem je založit. To ano, ale v té otázce nebo v té úvaze, v níž ta otázka o vlastně vnímání státu versus občanů a firmy versus zaměstnanců, tam spočívá skrytý problém v tom smyslu, že zaměstnavatel může toho zaměstnance tedy přijmout, ale může ho i vyhodit, zaměstnanec může odejít a ta firma buď funguje dál, nebo může eventuálně i zaniknout, nebo se spojí s jinými firmami, rozvíjí se. A tam je několik příměrů, které s tím státem koexistují, tam problém není, ale jak si vyhodit občana ze státu, jak si nelze. A v momentu, kdy občan nekooperuje například se státem, jako by nekooperoval zaměstnanec ve firmě, tak ve firmě je to řešitelné tím vyhazovem nebo tou dohodou, že ten dotyčný odejde, nebo je přeřazen například na opravdu zcela odlišné místo, až takové, aby odešel víceméně sám. Stát takové nástroje nemá. To znamená, jak byste přenesl tu vlastně formu řízení státu v rámci teda té úvahy stát řídit jako firmu v tomhle kontextu? Mluvíte o takzvaných černých pasažérech, kteří berou a nepřispívají do společného hrnce, nebo jak? Dobře, vynechme sociální případy lidí, kteří potřebují podporu, na čemž se všichni shodnou, zdravotně nespůsobilé, děti, staré lidi a tak dále a tak dále. Je x skupin, kteří prostě podporu musí mít, jinak by prostě nemohli existovat. Ale pak je tady teda dobře ta skupina černých pasažérů. Těžko říct, jak je velká, ale nicméně ve firmě je nechcete a tam se jich zbavíte velice snadno, respektive je ani nepřijmete. A pokud na ně přijdete, tak ji můžete vyhodit, anebo je donutit, aby něco dělali to, co potřebujete. Ve státu, jak to chcete řešit? Takhle, já jenom upřesním z vlastní zkušenosti, my jsme nikdy nikoho nevyhodili. Vždycky jsme se dohodli. Odešli sami. A bylo to vzácný případ. Ne, zkrátka to, že se stali k tomu kolektivu nekompatibilní, jo? A i třeba z hlediska zcizování a podobně, proti kterému není nikdo imunní, ani stát, ani podniky, tak ve chvíli samozřejmě musí být nějaký toleranční meze, protože když si vemu domů hrst hřebíku a nebo pár obálek z kanceláře, to je marginální, to neřeším vůbec. No ale ve chvíli, kdy někdo teda z firemního materiálu postaví někde melouch nebo rodinný dům, to už asi je mimo ty přijatelné toleranční meze. A já za těch 20 let mám, co pamatuju, jestli 5 nebo 6 těchto případů se vyskytlo u nás ve firmě, protože ten, nazvěme to imunitním systémem, který jehož nositeli jsou ti ostatní zaměstnanci. Tohle to nedovolí, řekněme, že ta politika dává určitý mravní blok k tomu, abych parazitoval, místo přispíval a participoval. A myslím si, že v případě toho státu, pokud ten jedinec je takhle v zásadě, už když ty lidi přijímám, jo, to je důležitý strašně, prostě ty lidi, kteří jsou nekompatibilní k té kultuře, no tak do podniku vůbec nevpustit. Jo. V případě státu samozřejmě, protože je nezbytný pracovat s materiálem, který mám, no tak samozřejmě bych měl akcentovat proporci dávám, dostávám,
To znamená tady tu zpětnou vazbu, a jestliže máme plná ústa lidských práv, to tak bychom měli taky mluvit o těch patřičných povinnostech, které by měly být automaticky a neměly by být vynucovány pomocí zákonu. Jo? Takže mám-li odpovědět na tu otázku, co s těma nekompatibilníma občanama, no tak zkrátka je nechám, ať si žijou po svým. Samozřejmě z toho vznikají problémy typu bezdomovců, problémy typu sociálně vyloučených lokalit, neboli ghet, které já můžu buď nějakým způsobem izolovat, anebo já bych řekl izolovat a snažit se tou drobnou mravenčí politickou prací o zvýšení té kultury těch příslušných jedinců, ale pořád tady platí to čínský přísloví, daruješ-li hladovějícímu rybu, nasytíš ho na jeden den, naučíš-li ho ryby chytat, nasytíš ho navždy, a já bych řekl, že ten sociální stát si právě s velkou oblibou ty ryby rozdává, který někde jinde nakrát, místo aby tlačil na ty hladové, ať taky nějakou rybu chytnou sami, třeba půlku nebo tři čtvrtě ryby, ale prostě ne, ať celou tu rybu dostanou a jenom ji spotřebujou, zkonzumujou. Protože tohle je, myslím, podobný problém v případě třeba té podpory afrických zemí některých a podobně, protože tam víceméně ta rozvojová pomoc není rozvojová, ale je jenom udržovací a de facto ten tlak přežít, tedy pod sebezáchovy, je tímhletím potlačován místo toho, aby byl podporován a byla mu poskytnována nějaká tedy podpora z titulu umět se lépe uživit. Jo? Takže tady jde v podstatě o tohleto, protože samozřejmě jako ten stát, to jsme my všichni a ten stát sám o sobě je nic. Ten nám nic nedá, ten negeneruje žádné hodnoty sám o sobě. My musíme je vygenerovat my, někteří, no a pak je společně, ale zase v nějakých rozumných proporcích spotřebováváme. Že? Protože ti, co hodnoty tvoří, měli by mít zřetelně lepší podmínky pro regeneraci pracovní síly, nebo jak bych to nazval, než ti, kteří hodnoty tvoří mizerný, anebo vůbec žádný dokonce. Tohle je prostě nevím, ono se tomu říká, myslím, sociál darwinismus, ale nezastírejme si, že ten svět živej, evoluce a tak dále, se rozhodně nevyvíjel tím, že ta příroda milosrdně podporovala podřadné jedince. Tam to bylo přesně naopak. A je to dodnes tak, bohužel ten dominantní vrcholový predátor, zvaný člověk, si dokázal získat tak silnou pozici, že to přelidnění planety je reálným nebezpečím nebo už dokonce reálnou situací. A řekl bych, že třeba ta atraktivní uprchlická krize vlastně pramení z toho, že ti, kteří byli schopni generovat nejen zaručenou existenci a bezpečí a podobně, ale jakýsi nad blahobyt, tak jich přirozenou cestou ubývá nebo rozhodně nepřibývá, zatímco těch potřebných, kteří takřka nic neprodukujou, přibývá geometrickou řadou, že jo? Když to vulgárně řečeno množejí jak kobylky, jo? No, takže logicky tohleto bez nějakých nezcela humánních nástrojů nemůže dlouhodobě fungovat. Pokud tedy v nás ještě zůstal kousek půdu sebe, myslím tedy v euroatlantické civilizaci, pokud zůstal kousek půdu sebe záchovy,
Tak rozhodně tohle nemůžeme přijímat jako program nebo daný fakt nebo žádný nebezpečí, jo? Protože samozřejmě jsme v menšině a těch potřebných je neskutečně mnoho. To je další věc totiž tohleto, jo? Protože de facto tak jako firma by si neměla pustit do podniku nekompatibilní jedince, tak to sami musí dělat stát, protože pak s tím má neskutečný problémy. Že? Ty kompatibilní Ukrajince, Slováky a tak dále, to není problém. Jsou o trochu jiný než my, ale jsou asimilovatelní v podstatě. Jo? Muslimové těžko. Aziati, ano, jsou. Je to sice zvláštní skupina, která si myslím, že pořád bude trochu uzavřená, nebo prostě jako bude to enkláva nějaká, no ale je funkční, užitečná, pracovitá. Samozřejmě tak jako u nás se tam vyskytují distributoři a výrobci drog a podobně, no ale to prostě, no, to už tak bývá, že jo. Takže tady není prostě ten zásadní nesoulad nebo disonance mezi způsobem myšlení a chování a tím hostitelským státem, jako tomu je v případě muslimů. Jo. Takže i tam prostě, když jsme došli, nebo já jsem došel k té imigrační krizi, tak i v tomto případě by se stát měl chovat jako firma. To znamená, že teda proběhne nějaké výběrové řízení nebo nábor s těmi zájemci o práci, no a pustím si tam jen ty, kteří se tam jednak vejdou a za druhý, kteří tam můžou v té firmě fungovat. Já si myslím, že ve státě to není jinak. Dost na tom, kolik se tady narodí těch lidí, kteří nemusí zrovna splňovat všechny nároky a požadavky, můžou být postiženi od narození a podobně, jo. No ale to už je nutný zlo, ale pouštět si sem, teda, já bych řekl, nekompatibilní a ke všemu agresivní kulturu je poměrně dost nerozumný, jo. Ve firmě je majitel. Majitel může, nebo majitelé, ti mohou rozhodovat samozřejmě podle svého ideového nějakého pohledu na svět, ohledně svých preferencí, o tom, s kým hodlají spolupracovat v rámci své firmy a s kým nikoli. Je pravda, že spousta zákonů se to snaží nějakým způsobem poměrně omezit, nicméně nedá se tomu bránit. Stát se chová tak, že primárně říká, že všechno všem, že všechny dveře jsou otevřené, že všechno je možné. Vy jste v předchozí úvaze zmínil migrační vlnu, tím se sice dostáváme malinko mimo sféru toho hlavního tématu řídit stát jako firmu. Nicméně mě to zaujalo natolik, abych vám položil v tomhle směru doplňující otázku. Zda tedy je možné, jak ve firmě, tak ve státu, mít jako hledisko náboru těch členů toho státu i té firmy, například ideové hledisko, náboženství, kulturní preferenci a tak dále. A proč tomu tak je podle vás? Takhle já si myslím, že tak jako nepochybně při přijímání pracovníka musím zkoumat jeho kvalifikaci a snažit se ji rozvíjet. Já tomu říkám aktualizovat kvalitu pracovních síly podle požadavků vnějšího prostředí a vývoje, aby jsme udrželi krok a podobně jako se inovují produkty nebo technologie, no tak je nezbytný inovovat i kvalifikaci pracovníků. A možná vás to poněkud zarazí. Já když zkoumám tu kvalifikaci, tak zkoumám dvě
kvalifikace. Ta první je ta všeobecná lidská kvalita a ta teprve druhá je ta kvalita odborná toho pracovníka, protože ta odborná kvalifikace nebo kvalita tu není až tak složitý vylepšit, zlepšit. Nicméně tu kvalitu lidskou udělat z gaunera slušného člověka je nemožný. Já můžu ho donutit ke změně chování, ale nezměním jeho podstatu. To znamená, že on se, pokud chce obstát v tom prostředí s nějakou kulturou a morálkou a tak dále, tak se do toho vnějšně musí dorovnat, ale pořád je to svým způsobem časovaná bomba, která v nějakých krizových situacích nebo nestandardních může selhat a vybuchnout. Jo? Stane se z toho slabý článek. Čili tady jsme u toho, co se tady, řekl bych, programově podceňuje už 80 let na tomto území. Řekl bych, že za první republiky a za Rakouska to ještě bylo, že prostě ten mravní princip nebo vyšší mravní princip byl deklarován, uznáván, vyučován ve školách a tady bych řekl, že se to poněkud vytratilo a já, když se někde zmíním o termínu morálka, čest, statečnost a podobně, tak na mě každý kouká, s čím to tady vůbec, co jaký archaický pojmy, s čím to tady mávám. No jenže ono na tom to buď stojí, anebo padá. Protože ve chvíli, kdy neexistují tyhle ty vyhlašované kvality lidský, tak samozřejmě nemůže fungovat důvěra. No a ve chvíli, kdy nevěřím těm ostatním, tak s nima nemůžu kooperovat pořádně. Jo? A tohle třeba je, my jsme měli v Saúdské Arábii podnik a tam jsme získali zkušenost, že s Arabama se kooperovat nedá v tom pojetí ani ne anglickým a dokonce ani českým, že teda jsme se na něčem dohodli a platí to, tak tam prostě zásadní přístup je ten, toho partnera, s kterým bych měl spolupracovat, oblbnout a nějakým způsobem na něj vyzrát, jo? Nikoli s ním kooperovat. Takže já si myslím, tohle se třeba projevuje i u velké části cikánské populace v České republice, že prostě že se tomu druhému nedá věřit. Jo? A oni prostě jsou na to naučení, čili oni nevěřej. Po zkušenostech samozřejmě jim nebudu věřit ani já, protože se na to nemůžu spolehnout. Když ho nebudu mít na řemenu někde uvázanýho, tak on si udělá to, co je pro něj výhodnější a nikoli to, co jsme se dohodli a co je správné. Takže v této chvíli samozřejmě ta kultura společnosti je dosti zásadní záležitostí a pokud je nekompatibilní, tak překážkou toho, aby jsme mohli nějakým způsobem spolupracovat, kooperovat, aby ten člověk s těmi jinými kulturními návyky, kde znovu zdůrazňuji týkající se především těch mezilidských vztahů a kooperace a tohle těch sociálních záležitostí, kde nebo sociálních vazeb, kde obrovskou práci tady a mnohdy dost brutálním nebo trnitým způsobem odvedly církve. No, protože já si myslím, že pokud by nebylo církví, tak jsme zdaleka na této ekonomické úrovni nebyli, protože by svět stále fungoval tak, jak tomu je asi v Africe nebo v nějakých těch méně vyspělých společenství, včetně té romské menšiny, tuzemské, že kooperují velmi těsně v rámci té přirozené sociální skupiny, rod, klán, 50-100 lidí, ale to okolí s ním v lepším případě nebojujou.
a že by spolupracovali dva cikánské rody, dokonce z jiných jaksi těch komunit odlišných, to naprosto nehrozí. Jo? Proto taky se nemusíme obávat, že tady vznikne nějaké masivní cikánské hnutí, protože jakmile se jich dá dohromady větší skupina, tak z toho kouká každý vytěžit co nejvíc pro sebe a nikoli pro tu organizaci, kterou založili v zájmu prosazení třeba svých požadavků nebo nároků, cílů. Jo? Takže já jsem to použil z tohohle toho důvodu. Netvrdím, že my jsme na tak vyspělé úrovni jako třeba Švýcarsko nebo severské státy, to jako když někdo říká, dělejme to jako to dělají na severských státech, tak je na místě dodat, no ale ještě bychom tady potřebovali to jejich obyvatelstvo. Pardon, se omlouvám, výjimečně skočím do řeči. Ve Švýcarsku jsem aktuálně zaznamenal případ, kdy obyvatelka z jiné země usilovala o občanství švýcarské, ale vzhledem k tomu, že se projevovala 20 nebo 30 let po dobu, co tam žije, jako ekologická aktivistka, která kazila místní komunitě náladu, tak jelikož ve Švýcarsku hlasují o občanství sousedé té dotyčné osoby, jo. Ano, tak v hlasování v té obci to dvakrát už neprošlo. Občanství ta dáma aktivisticky orientovaná na ekologii nezískala. Takže, no to je fantastický. Tak to jsme u toho řídit stát jako firmu. Protože v rámci naší firmy se taky o spoustě věcí hlasuje. A všichni, jako, jo, že jsou referenda v podstatě. A samozřejmě mají, řeknu důrazně, poradní hlas, no a jestliže vám lidi něco masivně odhlasují 80%, udělejte to v rozporu s tím poradním hlasováním. Když vidím, že ta akceptace je takováhle pro tento záměr, samozřejmě je nutný, aby to byla co možná nejkvalifikovanější odpověď mnohdy na otázku, s kterou ty lidi běžně nepřijdou do styku vůbec. Takže já tady použiju z medicíny informovaný souhlas, jo? A nebo informovaný nesouhlas. Takže já nejdříve musím vysvětlit pořádně, to může trvat třeba půl roku nebo rok, a když mám jakousi, nikoli jistotu, ale naději, že ta odpověď voličů bude gramotná, aspoň trochu kvalifikovaná, tak teprve můžu položit tu správnou otázku a podle toho veřejného mínění vědět, jakou pro to mám podporu, nebo zda vůbec mám podporu pro to, co navrhuju. A to je strašně důležitý. Jo? Takže to Švýcarsko, to je prostě super. Super. Proč to má dělat nějaký úředník v Bernu a podobně, když nejkompetentnějšími schvalovateli občanství jsou ti nejbližší sousedé. Jo? A jedna je nepochybně v zájmu toho mikrosvěta, kde ta dotyčná se nacházela a chce nacházet do budoucna, patrně s většími právy, než měla doposud, když to občanství nemá, no taky z nějakého důvodu to zkrátka neodhlasovali, to jsme u té subsidiarity, jo? Tedy rozhoduje se o tom tam, kde se ten proces odehrává, ne někde buchvíde na základě nějakých administrativních názorů a subjektivního posouzení úředníka, který tu osobu možná ani neviděla, rozhodně oni neví tolik, co ty její spoluobčané. Jo? Řídit stát jako firmu znamená zamyslet se i nad rovinou, řekněme, odpovědnostní, kdy firma, pakliže nevytvoří odpovídající zisk nebo aspoň nevytvoří ten finanční základ hmotný, materiální, který umožní existování té firmy, tak může pokračovat dál, pakliže se jí to nepodaří,
vícekrát za sebou, tak víceméně předpokládám, že končí logicky. Stát tento problém víceméně nemá a i když to dopadne špatně, tak vyhlásí bankrot a jede se dál. Ten stát funguje. To jo, ale ta firma může i zaniknout, zatímco ten stát jakoby takovej nezanikne. Ale jde mi o to, že tam je to odpovědnostní hledisko zajímavé, že u té firmy bych řekl, že jiné než u toho státu, protože stát, jelikož je řízen politiky, tak tím mají ze zákona politickou odpovědnost a podle toho se i chovají. Podle toho se prostě chovají. By se měli chovat. A nebo tak. Jde o to, že člověk, který řídí stát, tak nemá vlastně nehrozí mu, že by byl postižen materiálně, trestně právně, občanskoprávně, jedině v případě mám pocit vlastizrady nebo nějakého zásadního přečinu a tak dále. To znamená, když on udělá ten dotyčný... Takhle on je v podstatě, tam jde o to, že není bezprostředně trestán za manažerskou chybu. Tak, jo? Ale nicméně... Řídit tedy firmu a stát, tam spatřuju zásadní rozdíl, protože u té firmy přece jenom ta sankce je velmi osobní a někdy velice tvrdá, brutální a i rychlá. Zatímco u toho státu ta reakce na to špatné konání nebývá zdaleka tak brutální, zdaleka tak tvrdá. Hlavně a je v mnohem vzdálenějším časovým horizontu. Tak, to znamená, jak byste přenesl tuhle rovinu problému v souvislosti s otázkou, která nás provází celý tento dotazník, což je teda řídit stát jako firmu. Tedy jak vynutit větší odpovědnost manažerů státu za fungování systému? Naivně se za to považují volby, že jo? Já jsem svýho času uvažoval o zřízení firmy nebo možná jakéhosi politického think tanku, respektive strany politické, která neusiluje o to být zvolena a bude aktivní zpětnou vazbou pro tu vládnoucí skupinu a bude nikoliv napadat ta vadná rozhodnutí, ať už legislativní nebo jiná, nýbrž předkládat gramotné alternativy, kde budu respektovat to, že ne vždy to, co je správné, je pro mě výhodné a naopak ne vždy to, co je pro mě výhodné, je také správné. Samozřejmě, že díky demokratickému volebnímu systému ti politikové nemůžou dost dobře podle tohohle modelu jednat, nikoli z hlediska výhodnosti pro sebe, ale z hlediska toho, že pokud usilují o zvolení, tak nemůžou přicházet s těma mnohdy správnýma, nicméně nepříliš populárníma záležitostma. A de facto ten defektní přístup stát je Raiffeisenka, která dává peníze zadarmo, tak se čím dál tím víc zhoršuje, abych se těm voličům zájmu zvolení nebo dokonce předcházení nějaké revoluci zavděčil a tím pádem získal znovu jejich hlasovací lístky. Takže tady já, proto já říkám, že ta mravní dimenze v tomto směru musí být podstatně větší, protože de facto ten stát zpětnou vazbu nějakou středně dobou strategicky nebo možná ani dlouhodobou nemá. Protože ten stát, dokladuje to teda éra komunismu, že ten stát bylo možný špatně řídit 40 let, než teda se lidi naštvali a zdemontovali to velice, velice recesistickým, bych řekl, způsobem. Jo? Že to byl happening, to nebyla revoluce v tom roce 89. Takže nemáme-li
zavést nějakého, já nevím, cenzora nebo vyšší moc, nebo nějakého komisaře, který bude dohlížet na to vládnutí, tak je ta mravní zodpovědnost patrně tím nejúčinnějším, co může tenhle problém řešit. Ono u toho podnikatele je to samé, protože než ten podnik zkrachuje nebo se dostane do finančních problémů, tak tam má dva horizonty. Já tomu říkám výstražný světla zpětné vazby. Ten první horizont je nespokojenost zaměstnanců. Je pravda, že tam na to mnozí méně citliví jedinci nedokážou reagovat, nedokážou to indikovat. Říkají, no lidi budou furt remcat. Jo? To není pravda. Ano, budou furt remcat, ale teď o to, jestli takhle, což je přirozený a já bych řekl potřebný, anebo takhle. Jo? Protože ve chvíli, kdy to je takhle, tak se vytváří konfrontační vztah mezi podnikem jako abstraktní právnickou osobou a konkrétním personálem, který by měl jednat ve vzájemné kooperativnosti, nikoli v konfrontaci. Jo? Takže pokud nejsem schopen tohle indikovat, nebo jsem nedovtipnej, nebo se spolehnu na to, že oni budou vždycky remcát, tak začne blikat další vrstva světel na tom kontrolním pultu a to je nespokojenost zákazníků. A i na ní můžu nereagovat, že jo. Ale pokud teda na to nereaguju, tak v nějakým, a čím větší podnik, tím vzdálenější časový horizonty, než se ty světla začnou rozsvěcet, tak mě začne blikat výstražně peněžní tok, že nejsem schopen profinancovat tu výrobu. No a když nereaguju ani na to, tak začne blikat hospodářský výsledek, že se dostanu prostě do mínusu, protože ten peněžní tok, když se ženu někde úvěry a podobně, ten jsem schopen substituovat. No ale ve chvíli, kdy podnik teda generuje v obrovském objemu taky ještě ke všemu ztrátu ekonomickou, no tak už je pozdě zpravidla. Jo? To je totiž ten problém, že my na všechno koukáme přes ty peníze a dokud nám nezačnou svítit tady ty kontrolní světla, tak si furt říkáme nic, klid, soudruzi, dělejme jako, že to jede, že se nic neděje, jo. Takže prostě tohle je to, co musím registrovat v podniku úplně stejně jako ve státě, no a buď se mně podaří poctivým nebo férovým způsobem ty blikající světýlka pozhasínat co nejdřív, no nebo se pak dostanu do opravdického maléru. Jo? Myslím si, že totiž já jsem to ani tak dokonce až tak daleko neasocioval, jako třeba k tomu, koho do toho státu jako zaměstnance přijmu nebo nepřijmu, nebo ho eventuálně vykážu, že jo, když to je zlobivý cizinec, ale to samé je teda v té ekonomice, že prostě ten stát může zkrachovat klidně úplně stejně jako ten podnik. Jo? A v podstatě to není, v tom není rozdíl, protože zkrachovalý stát znamená, že zůstane území, zůstanou na tom ty statky, které tam jsou, zůstane tam obyvatelstvo, akorát, že se stane jaksi ekonomicky nespůsobilým, jo? A nemůže prostě potom fungovat ani samo, ani kooperovat s tím okolním prostředím. Jo? Takže tím spíše to podporuje i tyhle ty dva krajní faktory přistupovat k řízení státu jako k řízení firmy, aby mě ta firma prosperovala, tedy generovala nějaký zisk, pramení, nebo ten, který se projevuje ve větším zdůrazňuji fyzickým, nikoli finančním bohatství, protože tleskat tomu, že stát ušetřil desítky miliard po roku 2010 díky tomu, že se nestavěly dálnice, když na to byly peníze evropské, byly na to kapacity a byla potřeba je stavět, tedy bylo to něco skutečně účelného,
No takže prostě to tehdejší ministr Bárta, se mu to podařilo zablokovat neuvěřitelně rychle, tak na tom jsme totiž všichni prodělali. Ten stát nic neušetřil, protože ty peníze na těch účtech, pokud neostaly v Bruselu, tak musou stejně k ničemu, ale mohl tady mít užitnou hodnotu za x desítek miliard vybudovanou a tu nemá. No? Tak, a ono to je prostě se spoustou dalších, ty dálnice, to je atraktivní téma, že jo? Nebo takový dobře srozumitelný, ale to splácení vnitřního dluhu, to je možná ještě větší v oblasti těch ostatních infrastruktur, počínaje školstvím a vzděláním a hlavně, já bych to nerad nazýval rekvalifikací, protože to už je prostě to poslední instance, poslední zoufalej krok, když už prostě ta pracovní síla je de facto nepoužitelná, tak se budu snažit nějakým způsobem změnit její parametry, její kvalifikaci. Jo? Velmi, velmi složitý, protože zpravidla se to týká starších lidí nebo lidí 50+, jo, který už se těžko něčemu novým učí a tak dále. Už nemají tu dynamiku přijímat informace jako 20-letý nebo ještě 30-letý. Čili tady by měla existovat, a my to jako v rámci firmy děláme, kontinuita té, já to ani nebudu nazývat zvyšováním nebo zlepšováním, ale úpravou nebo průběžnou proměnou kvalifikace tak, aby byla stále atraktivní pro poptávku, která tady existuje. Jo? Takže já jsem prostě lidem z kraje říkal, že jim nemůžu zaručit, že budou pracovat u firmy do nekonečna, protože ta firma tady nemusí být. Jo? Ale zaručím jednu věc, že to, že pracovali u naší firmy, znamená za prvé, že budou mít velmi dobrou kvalifikaci, stále fungující, a tedy by neměli mít problém najít zaměstnání někde jinde. Jo? Takže třeba v tomhle smyslu prostě řeknu ten národní kvalifikační program zaměřený na tu komplexní edukaci obyvatelstva a řekněme přesvědčování i v tom mravním slova smyslu, že se vyplatí jednat slušně a být důvěryhodnej a jednat fair, to je, řekl bych, nikdy nekončící úkol a to úsilí významný by se mělo napřít právě tímto směrem, si myslím. No. Takže věříte tomu, že stát lze řídit jako firmu? No já tomu nevěřím, já to považuji za nezbytnost. Říkám znovu s tím rozdílem, že stát nesmí podnikat. To znamená zabývat se, já nevím, výrobou nebo pečením chleba nebo výrobou aut a podobné věci. Pokud možno by se neměl ani zabývat tím zdravotnictvím a školstvím, tam by měl vytvořit nějaké podmínky, aby to fungovalo s efektivitou privátních subjektů. A de facto ten stát, co se co nejméně motá do života formou direktiv, ale vytváří velmi příznivý prostředí, ať už právní, nebo to podnikatelské, a tohle řekněme to klima psychologicko-sociální, tak tam on by se měl angažovat nejvíc. Jo? Čili skoro to řeknu, měl by být spíš poradcem, lektorem a příkladem zejména, a dostatečně důvěryhodnou institucí, kde tak jako u naší firmy jsou lidi hrdí na ten znak, který mají na montérkách nebo na mikinách, no tak aby se stejnou hrdostí teda nosili toho lvíčka nebo aspoň v srdci tu vlajku tříbarevnou. Jo? Bohu, a já jsem tohle zažil, to je úžasný, když člověk tu identitu získá asi rok, dva po roce 89,
bylo to super, když prostě mě přejel mráz po zádech, když jsem viděl naši vlajku, no tak. No bohužel ta státní správa to ze mě velmi rychle zase vykořenila už někdy v roce 93, jo. A bylo to nikoli rozkrádáním a tunelováním a podobně, to ne, ale konkrétní počínání arrogantních státních úředníků, tak prostě se říkám ještě, no tak není důvod, jo. Je to škoda, no. No to, co znamená pro Američany vlajka s pruhy a hvězdami, to je, nebo pro většinu Američanů možná, nebo aspoň pro velkou část Američanů, tak mít něco podobného, upřímně sdíleného, by bylo pro nás velkým plusem, ale nevím, kolik procent obyvatelstva pocítí ten pocit mrazu nebo přejetí mrazu po zádech a pocitu sounáležitosti, když vidí tu vlajku českou. To bylo v roce 89, bylo to fán. Že jo, pak ještě, když hokejisté vyhrají. A nebo když hokejisti vyhrají, jo. No ale, že by to fungovalo v tom nejdůležitějším, v tom vědomí sounáležitosti a spolu zodpovědnosti za fungování státu, to bohužel není, no. Tak jo, děkuji vám za vystoupení v dotazníku. Nemáte zač?